A jsou tady naše tipy pro váš volný čas. Ještě zveme na divadlo Luskaček. Vánoční příběh v podání členů divadelního a tanečního souboru Podvěží Štramberg se pro velký zájem bude hrát dvakrát v sobotu 16. a ještě i v neděli 17. listopadu od 19 hodin. Nedělní divadelní pohádku přiveze agentura Jana a budou to Jiškova dobrodružství v neděli 17. listopadu v kině od 10 hodin. Třetí výročí Muzea nákladních automobilů Tatra si můžete připomenout a oslavit v neděli 17. listopadu od 10 hodin přímo u Muzea nákladních automobilů Tatra. Je připraven doprovodný program a vstup zdarma. Oslavy Dne boje za svobodu a demokracii se konají v neděli 17. listopadu. Začátek je v 17 hodin u školy doktorky Milady Horákové. Průvodce svíčkami a lampiony se od školy vypraví k pomníku Tomáše Garrigua Masaryka. Přednáška fotografa Pavla Svobody vyprávějící příběhy z indických velehor s názvem Cesty indickým Himálájem je v plánu v neděli 17. listopadu od 18 hodin ve Vile Machů. Pěšky kolem Československa. To bude povídání Jana Rendla o cestě, na které za 39 dní obešel Československo. Přijďte do malého sálu v přízemí kulturního domu v pondělí 18. listopadu. Začátek je v 18 hodin. Dopoledne plné zábavy a knih se chystá pro děti do 3 let na pobočce knihovny na severu. Bude se dít mini bookstar čapkami v úterý 19. listopadu od 9 do 11 hodin. Beseda o patrovnictví se koná na městském úřadě v Kopřivnici ve středu 20. listopadu od 16 hodin v zasedací místnosti v 10. patře. Je to beseda pro rodinné pečující i širokou veřejnost s Martinem Filou, soudcem okresního soudu v Novém Jičíně. První představení v rámci divadelního předplatného Hordupal se hraje ve středu 20. listopadu od 19 hodin ve Velkém sále kulturního domu. Dále jste zváni na kateřinský jarmark před základní školou v Lubině ve čtvrtek 21. listopadu od 17 hodin. Připraveno je za prvé spousta dobrot a za druhé i doprovodný program ve školní tělocvičně. Přednáška Neobjevený klenot mezi dálkovými traily se koná ve čtvrtek 21. listopadu od 18 hodin v malém sále v přízemí. Alča a Mája vás provedou pacifickou severozápadní stezkou. Přednáška nejúspěšnějšího a nejzkušenějšího horolezce současnosti Máry Holečka s názvem Dotknout se štěstí je na programu ve čtvrtek 21. listopadu od 18 hodin ve Vile Machů. Den otevřených dveří bude probíhat na střední škole a vyšší odborné škole v Kopřivnici 22. listopadu od 13 hodin. Dále tu máme pozvánku na divadelní komedii Ryba ve čtyřech. Hraje se v kulturním domě ve Štrnberku v pátek 22. listopadu od 19 hodin 30 minut provedení divadelního souboru Kotouč Štramberg. Celodenní seminář Daniela Škárky o funkčním dechu Změň svůj dech, změníš si život se koná v sobotu 23. listopadu od 9 hodin v čítárně knihovny v kulturním domě. Dům dětí a mládeže s dětským zastupitelstvem zve na vánoční tvořivý workshop v sobotu 23. listopadu od 10 do 17 hodin. Můžete si vybrat z 5 výrobků a těšit se na vánoční punč a dorubné občerstvení. Zuzka Novotná připravila dětský festiválek pod trůbou. V sobotu 23. listopadu jde o druhý ročník zábavného odpoledne pro děti v kulturním domě ve Štramberku o 14.30. Dveře kina se otevřou pro umělecké zážitky v rámci projektu Umění v kině. Na plátně uvidíte královský balet a v jejich provedení Alenku v říši divů 24. listopadu v 16.30 v kinosále v kulturním domě. Caveman, to je divadelní představení pro jednoho herce v režii Patrika Hrtla. Jeskyní muž Roba Bekra se bude hrát v kulturním domě v neděli 24. listopadu od 19 hodin. Chystá se přednáška s Lenkou Dolejší na téma správné čistění zubů. Čisté zuby jsou zdravé zuby, více se dozvíte 25. listopadu od 16 hodin v 10. patře radnice. Přijďte si vyzkoušet zručnost a kreativitu a vytvořit si originální vánoční dekorace. Už předvánoční tvoření je připraveno na 28. listopadu v rámci akce Aktivní senior od 9 hodin na radnici. Městská knihovna zve na autorské čtení Romany Vaverové ve čtvrtek 28. listopadu v akademické posluchárně v kulturním domě od 17 hodin. Předadventní jarmark a rozsvícení vánočního stromu ve Štramberku na náměstí se chystá už na čtvrtek 28. listopadu. Rozsvícení stromu v 17 hodin doprovodí vystoupení dětí ze základní školy. V pátek 29. listopadu se na pobočce knihovny Sever v komunitním centru Pětka koná Den pro dětskou knihu a workshop s uměním od 13 hodin.